Grafiky Františka Drtikola jsou k vidění v pražském Tibet Open Houseu. Výstava mapuje Drtikolovo výtvarné období. Několik desítek leptů patří k opravdu vzácné části autorovy pozůstalosti. Pozůstalosti Drtikolově se našly kovové zinkové desky, které byly pečlivě restaurovány a z nich potom byly vytištěny tyhle ty grafiky, které můžete vidět na výstavě. Důvod, proč vystavujeme Drtikola v Tibet Open House, je ten, že František Drtikol byl pravděpodobně jeden z prvních Čechů, který praktikoval, ale zároveň také učil tibetský buddhismus. On měl svoje žáky, dodnes ta škola je živá. V době, kdy Drtikol grafiky tvořil, se umělecké cítění pohybovalo mezi symbolismem a také secesí. Tyto styly se tak promítly i do jeho výtvarných prací, které lze vidět v rámci výstavy s názvem Vše znitra. Představuju zde některé cykly, jsou to biblická témata, které byly upraveny Františkem Drtikolem s jeho takovým mystickým vnímáním té celé věci, jako je prostě ty biblické příběhy. A téma je třeba, jedno z témat je Golgota například. My jsme vybrali z té literatury, která kolem Drtikola existuje, ten název Vše znitra, který dobře koresponduje s tím, co dělá Tibet Open House v Praze. To znamená, je to duchovní záležitost. Kromě grafik si mohou návštěvníci prohlédnout také vydání knih nakladatelství Svět, které se věnuje právě Drtikolovi, který je znám také díky svým fotografiím.